It's gonna take a lot to drive me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rain down in Africa. It's gonna take some time to do the things we never had. Run the tracker, and them up inside your river. Come and say wolf and a gun and we go to the top. Ride the tracker, they really it sweet and they dance all hard. For the people never lie. S náma tady, jestli si dobře pamatuju, i loni jste tady s námi byl, že? Ano. Náměstek primátora města Českých Budějovic. A třetím vzácným hostem inženýr Petr Skála, šéf trenér mládeže SK Dynama České Budějovice. Vám přeju dobrý den. Tak kluci, holky. Málo těch kluků, se nahodili. V Českých Budějovicích jako vítěze nikoho jiného než základní školu Grünwaldova. Tak kluci, pojďte. Medaile jsme zaměnili za zlaté, největší pohár, diplom za první místo, ani teďko nechybí balón od společnosti Adidas baťohy. Kluci si je přáli už na začátku a vyhráli si je. A teď už zní hymna všech vítězů.